Modré zvonky začaly zvonit poledne, když panenka řekla, kdyby tak byla alespoň kapička rosy. Jinak mi suknička uschne žízní a bude to. Dovolíte, krasavičko, abych vám poskytl trochu osvěžení? Řekl jemným světáckým hlasem cizí motýl. Když byste dovolil, naučil bych vás trochu lítat, povídal zas tím světáckým hlasem ten cizí motýl. Proboha, váš společník ještě neví, že se cylindr a hůlka už dávno nenosí? Vidím, panenko, řekl motýl Emanuel, že už mě nemáš ráda. No tak já jdu. A třeba už se vůbec nevrátím. Abych se konečně představil, zaševelí ten cizí elegánek. Jsem tropický motýl Ibrahim a jestli dovolíte, budu vám dělat deštník i slunečník. Tak jo, řekla maková panenka. A tak se stalo, že maková panenka úplně ztratila srdce. Kampak, měsíčku, povídá Emanuel, aby zamluvil svý neštěstí. Ale tuhle na kopeček trochu posvítit a udělat kapku rosy. A co pak? Ty nejsi u makový panenky? Když on je tam tropický motýl Ibrahim. Tropický motýl tu nemá co dělat. Proč, Emanueli, toho tropického nádheru nevyženeš? To nejde. Ještě nikdy se nepral motýl s motýlem. To máš pravdu. No co? Jen se klidně vrať domů. Já už cestou po nebi v ty svý kulatý stříbrný hlavě něco chytrýho vymyslím. V té chvíli ale začal měsíc rozlejvat ze stříbrný konve rosu. Jsem motýl tropický a na tohle nezvyklý, je pak na mě studená rosa. Nepřišla by vám vhod hůlka, motýle Ibrahime? Ovšem upozorňuju vás, že už se dávno nenosí.
A 2 červený srdíčka někam spolu odešly.